Bog? Bog? Hodně zaútočil vlk, první prasátko si postavilo dům ze slámy a šlo se do něj schovat. Vlk přišel, zafoukal a domeček spadnul. První prasátko uteklo k druhému prasátku, které si postavilo dům ze dřeva. Vlk opět přišel, zafoukal a domeček spadnul. Obě prasátka nakonec šly schovat své tlusté prdele ke třetímu prasátku. To je debil, to je debil. Vem to kopí a hoď ho do toho skurvenýho ohnivýho draka, dřív než tě zajebe tím zapáleným prdem, ty skurvená pixelová osmibitová mrtko, kurva! Mety, díky za 50, tohle je nový alert, pok. Kurva drát! Do píči! Spíčenej! Bratranec! Musím znova! Kurva píča! Co? Berete 100 subů a kliknete na ko... Já jsem na to fakt kliknul, já jsem kokot. Já jsem na to kliknul. Ono už to nejde zrušit. Já jsem na to kliknul, ono se to zpracovává. Veselé Vánoce! Já jsem si giftnul prostě právě teď 100 subů. Ne! Tak to ti jebe! To je absolutní baller! Jak tam zalít? To je debil, no tak to jsem neviděl. Smrta je ti něco? No tomu je teda! Zastav to a dělej! Řekni mi tvůj názor na tohle sto. Au. Co si myslíš, že tady je to má ASMR? To v životě nevypije. Vůbec se zatáčí jazyk. To je takovej kokot. Hej, kurva, jak to, že můžu zajet tak hluboko? Tam měl být rozcestník u té věže? Ne, je přístav. A jo, dobrý. Oh, počkej! Kámo, stop! No já se poseru. Já to mrdám, ty vole. Já to mrdám. Čedě, čistě hypoteticky, co byste, samozřejmě pouze hypoteticky, co byste dělali, kdybyste si 16krát vyhonili a potom vám zrudnul a popraskal žalud? Jak jsem říkal hypoteticky, použili byste mastičku nebo něco, peroxid z vodíku. Takovej kokot. Achille! Jo, miluju lištičky a ty jejich ocásky, uví! Já jsem byla dostatečně poučena, už to dělat nebudu. Doufám, že všichni ostatní už taky. Kradeš kradeš a prodáváš a kradeš a vykradeš všechno, co není přibitý a nevyleze na strom. Ty čuráku! $20 is you can get a full meal for $20. And the difference of $20 and eating a meal is in that $20. It doesn't really matter. Kámo, a dost. A dost, bráško. Kurva! Ona strajknula vlastní bradavku. Já si nedokážu představit, jak ta konverzace musela probíhat. Představ si tu konverzaci. Ano, tady Alinity. Ano, tady právní zastupitelství Alinity. Já bych potřebovala strajknout nějaký posty na Redditech. A co konkrétně se tam stalo? Zase vodka pro kočku? Ne, já jsem si chtěla narvat polštář do kalhot a nadsunula jsem si absolutně celý tílko, pod kterým jsem nic neměla a ukázala jsem celou kozu. OK. Dobře, jdeme na to. Okay, slečno, já jsem úplně vymatlanej. Vedle. Tyhle dveře ho zastavej, sem nemůže.
Co? To je podvádění, ty skurvenej wallhackere! Já jsem mu rozbil devisky. So, you had enough yet? No. Vyjmenuje teď hned? Já si jen nepamatuju chat, já si jen nepamatuju ani, ok? Samozřejmě by se dalo říci, že tadyhle to je čokolá, tohle je cinnamon, tohle je azuki, tohle je kokorát, tohle je vanila a tadyhle ta je maple, ale jako kdo si to má pamatovat, že jo? Můžu nyní do mé místnosti. Hele, já jsem tohle to nefotil, já jsem spal v moment, já jsem spal, když tadyhle to teda zafotila. Takže jako já nevím, pravděpodobně tohle to podle mě fotil Nam. Protože nikdo jiný. Mám víc vkusu než vy, ale ok, článek je super. Lol Pavel. Lol Pavel. To si děláš, perdel. Teda ale jako fakt nechápu ty vole ty lidi, prostě, co si stěžovali, že v tom remakeu jí strašně zmenšili prsa, jako kurva, děláš si ze mě prdel. Ženy jsou špatné, shameless a ničí tuto platformu. Not like fancy fancy, but I'll figure something out. What do you think would suit me, huh? To je nejlepší videohráku. Jakube! Co to kurva vole, zase seš, o můj bože. Proč jsem právě našel tvůj TikTok profil? To není, chat, není můj TikTok. Vy jste kreténi, vy jste absolutní idioti. Vy jste takový chokoti vyjebaný. Já mám Google Drive narvaný furry pornem, nemám prachy na rozšíření, nevíte co s tím. True and... yeah, teda ne, počkej, teď nemá rád ten alert, skipni to kurva. That's true, that's pretty true. That's pretty true, I mean... Valorant mi může vykouřit péro. Zdím tady docela jednoduchý souboj. Jsem doufal, že bude trošku těžší Karantýr. Karantýr je právě teďko v šoku z toho, jak jsem prostě porazil jeho ledový kouzlo a jak prohrává, tak má paralýzu, kterou jsem mu aktivoval tadyhle s tím absolutně dominantním pohledem. Sašu jsem viděl vícekrát než svou matku. No nahou určitě. OK, Václav, jsem si představil tvojí mámu nahou. Proč mi tohle děláš, ty kokot? Vole, já taky, Ježiši Maria, ty jsi kokot. Fakt super, Václave. Tohle je přesně důvod, ty vole, proč jsem s tebou rok a půl nestreamoval. To si děláš prdel, ne? Co dělal tenhle remake? Takže v původní hře se s ním seru 3 hodiny. A oni v remakeu ho udělají na jeden granát na hardcore obtížnost? Tohle se byla moje chyba, předtím jsi to posral ty samozřejmě. Co to je? Co to hraje? Proč jsem připojil Pepe Love na Discord? Kámo, ty skurvený snajpeři! Takže... Metlo? Podle těch Ubisoft dokumentů, tohle to fakt má být všechno? Jo. A kolikže budu fakturovat Ubisoftu za tady leto? Neptej se. Nebude se ti to líbit. Medle, my jsme to udělali zadarmo? Ano, přesně tak. Okej, tak já se zítra ozvu. Okej, boj si. Čas si hledat novýho manažera.
Klár Ančí, Bára Mančí, už nevím čí. To všechno byly kočkoholky, sen začíní. Je, kde pak ty fajn kočkoholky jsou? A kde mají hračky svý, ty naše lásky tříletý? Bacha, teď s těmi brýlemi se žlutým filtrem neuvidíš Vietnamce a Číňany Monka Omega. Jsi čurák, kámo. Jedi Shop Nekopara PVC soška 1,4 kokonat 33 cm za 9,500, neptej se mě, jak jsem to zjistil. Kámo, doslova ti nevěřím. Wow! No jo, počkej, ale ona je nahá. Zasraný likeři, chceš si líznout? Vylízej mi prdel! Ne, to byl joke! Teda... Ahoj, Klaude! Oni čuva! Chat, naštěstí. Boys, ta hra naštěstí netuší, že jsem... Moje druhý jméno je Mr. Stealthu. What are you doing? Nothing. Did you have a bad dream? Secret intro. OK. No tak jo. Dobře. Ale není problém. You got it. OK, ta napravo vypadá jako můj kocour. Zmrdu si ne. Proč chci jebat kočku? Neholí se, je malinká. Nemůže to nikomu říct, má obří... Celé nedolesky půl, to už je way too dunk. Sorry, kamaráde, už prostě... ne, to já ne. Ty vole, úplně přesně na konec songu, ale úplně přesně. Kam, teď má ruce dopředu. To mi jako chceš říct, že cover té hry bude tohle, jo? Tohle bude cover té hry, jo? Takhle bude stát na coveru. Aha, jo, určitě. Tak to je velice, to je docela originální cover. Jen pro ty normies, co spamují kumr. Tenhle memísek je už old a tohle je asi nejdál k sexu, co se kdy dostanete. Zavřete se radši do pokoje a staňte s Erumrem. True and... Yeah, pretty true. Jap, pilotuješ pořád stejně. Já to mrdám. Voní dobře, mistře, teda páníčku. Časy. Kdy Japonci dělali rozumné věci jako kamikaze, nálety a tyhle píčoviny. Marku, Marečku, já složil jsem ti písničku, tak posaď se na židličku, ty jeden malej bl... Geralt. Kdo to kurva poslal? Kdo to do píči poslal? Tady po hoří se nachází osada Jizerka. Jizerka je v Krkonoších. Tu prdele v Jizerských horách, kde jinde ty vole? Ale Vojta se nechal jebejtnout. Ty čuráku, já doufal, že to je video, ty jsi škunda. Ty kokotko. Tak, vy debílci, já vám ukážu, jak se dostává do města. Later. Hup, tady ještě není voda. Hodin za měsíc. Jsem absolutně přepracovaný. Kurva, proč je tohle náhled milost do píči? Řekni mi, že tohle není na hlavní stránce Twitche, kámo. Kurva! Já ztrácím svoje sperma! To bychom měli. Zamnul si Václav ruce. Postavil se a s vilným úsměvem se podíval na Vojtíška. A teď si vyměníme pozice. Já se tady opřu o stěnu a ty si klikneš přede mě. Co ty na to? Budeš můj hodný, sličný áriec jako dřív? Vojtěch byl na kolenou dříve, než to Kordus dořekl. A dychtivě vzhlížel nejen vstříc Václavově tváři, ale především vstříc bouly rýsující se v jeho kalhotách. Tak co bys chtěl, Vojtěchu? Čím mi zaplatíš mou dlouhou, tvrdou, žilnatou cestu do tvého sklepení? Vybídl jí Václav, ruce v bok,
a oči upřené na nadrženého Lidl Forsina.